Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa Adama a Pánova. A já mám tady dělám společnost, máte pravdu, jsem Mateš. Čus. A dámy a pánové, dneska? Neboli Spartan. Dneska je to zase z kreativu, já to tady střihnu a změním si pohled. Tak, a dámy a pánové, dneska nech toho cvakání. A dneska vám tady ukážu, stiším si to rozhodně a nevím, proč to mám na životy. Vždyť jsem si to teďka dával na kreativ. Tvořivá, nejmilovná, tak. Lidi, já až někdy třeba, možná zítra, bychom natočili další video. A dívejte lidi, tohle jsem tady postavil prostě obrovský hradby kolem celý vesnice, jo? Poměrně hustý, ne? Napište buď ano, nebo ne. Jo, no. Co tady dělají ty ovce? Taky sejmy. Tak nic, jako tohle si to nebudu tolerovat. Poseidon vás potrestal. Chcipni mrchu. Umři. Tak, máme to? A já vám tady... Co to je? Proč je to tak retardovaně? A, neba. Jo, to je kvůli tomuhle. Lidi, já jsem se tady se to neobešlo bez komplikací, tak jako, tak mě můžete omluvit, nejsem profesionální stavitel, jsem pouze amatér, co se snaží něco vykutit, tak. Lidi, natočím video, stal jsem si nový mody, namodoval jsem si Minecraft a zkusím vám natočit nějaký svět dobrý, který by snad nějak mohl jít. No. A lidi, trochu vám řeknu, jsou tam dinosauři, jsou tam auta, v kterých můžete jezdit a je to rychlý jak blbec. Jo. Ale to suprový prostě, jo. Já vám to natočím, ale až třeba zítra nebo pozítří. Nebo možná lidi, pokud ho teďka neslyšíte, tak se nedivte, zrovna odešel 10 metrů. Lidi, tohle jste... To je jedna změna, co jsem zaregistroval, takže tady mají kočky. Momentálně, takže já ne. To se všiml strašně brzy. Hele, a lidi, v dnešním díle jsem už 2 hodiny zdržoval. Já tady bych si postavil někde na kreativ dům. A tady bych to udělal, jo, tady. Já bych si tady postavil barák, takže jdeme to srovnat. A nech toho, nevím, proč si tady beru lopatku, když to bude stejně rychlý, tak. Takže lidi, já bych si tady... Lidi, dnes... anebo bych mohl natočit Fortnite mod. Já si tam prozhlídnu, co v tom je. Jestli to bude stát za to, tak vám to rozhodně natočím, jo? A lidi... No. Trochu se nakloní k tomu mobilu, ať tě líp slyší. A jo, no. Račiny! Jejda, no. Úžasné. Lidi, jejda. Tak, jak můžete vidět, už to tady rovnám a já si tady vezmu ještě někde tohle. Tak, teďka to tady zadělám, ať tady nejde vidět, že jsem tady takhle. Tak, dámy a pánové, já to tady nějak zarovnám a uvidíme se za minutečku. Tak jo, jsem tady, kapku jsem to tady zarovnal a jdeme... Stavět dům. Zrovna mi odešel můj bratr, nevím kam, ale to je mi ukradený. Tak, máme tady tohle a lidi, já to tady střihnu a něco vymyslím. Tak jo, mám tady vymyšlenou takovou kombinaci cihel, těchhle tenkých skel a střechu udělám ze schodů. Tak. A jdeme na to, bude to takový střední baráček a lidi, tlačí mě čas, takže já musím to tady stavět rychle. Takže... Takhle nějak... Bude to takový maličký baráček. Takhle, krása. Tak, takhle. Lidi, pokud v pozadí slyšíte... hlas, tak to je televize, kterou si tady vedle pouští. Já nemůžu utišit celý barák, už to říkám tak postý tady v mých videích, takže já to zase střihnu. Takže jo, máme tady takovou, no,
Máme tady kostru toho domu, takže jak jsem říkal, tlačí mě čas, takže já to musím mít co nejrychleji udělaný. Takže bum, tady to máme. Lidi, já to nechci odfláknout, proto to tady tak moc stříhám. Jo, já to tady dělám v tom střihu a potom to tady jako, no. Takhle udělám. Tak budeme mít takhle krásný výhled. Lidi, opravdu, musíte přetrpět ten hlas v pozadí, ta televize ne. Jo, nejde to utišit. Nebo jde, ale musel bych takhle naštvat celý barák. Takže lidi, střih za 3, 2, 1. Tak jo, jsme tady. Máme tady naši střížku. Já to jdu zaoknit opatrně. Jejde, a teďka se mi to bugnulo. Tak. Takhle. Bum. Jo, a lidi. Tohle to video čtvrtý už dneska je náhradou za... to, že dneska nevyjde bohužel Clash of Clans. Já se nedostanu dneska k Wi-Fi, jo, takže... Nebo dneska nevyjde už 4 videa, tohle video nejspíš vyjde až... Jo, dobrý, tak mám Wi-Fi, tak dobrý, tak vyjde dneska nejspíš ještě Clash of Clans. Jo, tak, máme to? A já to tady střihnu, udělám nějaký nábytek a bohužel opět to musím střihnout. 3, 2, 1. Tak jo, jsme tady. A opět. Jo, vyzdobil jsem to tu, bohužel to tady levituje. Já jsem tady chtěl udělat víc prostoru, tak jsem to tady o půl bloku snížil. Tady máme armor, nevím, jak se tomu říká. Když budu mít chuť, tak si trochu popíšu stránky. Tady mám postel v zemi. Tak se rovnou vyspíme. Tady mám kravťák, pec, bednu, tady mám obrazy. A lidi, bohužel, dneska výjimečně ve videu tady vám ukážu takovou, no, maličkou věc. No, takový mini, takovou reklamu, řekněme, takže střih a uvidíme se u reklamy. Ach jo, den v té práci byl tak těžký. Ach jo, ach jo. Neměl by mít agent FBI větší plat, ach jo, aspoň, že tady mám můj krásnej cílovej domeček, tak, co pak máme v truhle? Ježiši, já jsem fakt chudej, ach jo. Chtělo by to něco vydělat, ale počkat, vždyť já jsem v kreativu, na co vydělávat? O, lazurit. Co dál, třeba můžeme, kupu diamantů, zlato, jsem boháč lidi, ha, ha, ha.